Jinak pro ty, co mi nechtějí slyšet kecat o tom, jak funguje UHC a už to teď nějak vědějí, tak si přetočte video na 2 minuty, tam už tak nějak začíná ta hra. A pro ty, co nechtějí vidět těžení, což bude taky určitě plno lidí, tak si to přetočte na 15 minut 30 sekund. Takže tak, a potom tam enchantím a potom už tak nějak pořádně hrajeme, takže tak. Zdejme dí, já jsem Češil videa a tady to bude takový netradiční video, protože to není video jako video, kde si řeknu, že půjdu natáčet video, ale spíš je to takový, že to je záznam z hry, kdy jsme hráli UHCčka, a to konkrétně turnej v UHCčkách, který teď byl 16.2. No, takže ty UHCčka probíhaly tak, že se přihlásilo na ně fakt hodně lidí, takže se to nemohlo dát všechno do jedné arény, pochopitelně. Takže to dopadlo tak, že byly celkově 3 kola, aby se vyřadilo co nejvíc hráčů, a poslední kolo bylo finální, s tím, že první bylo 10 aren spuštěných na jednou, nebo na jednou, byly myslím 4, potom 4 a potom 4, jakož odděleně, než na jednou, kde se vyřazovali první hráči, to je to video, co teď uvidíte. Asi to udělám z toho tak 3 videa, protože 3 kola, že ano, já jsem byl pochopitelně ve všech, nebo pochopitelně taky jsem to nemusel postoupit, ale prostě jsem postoupil do všech kol. Takže tak, teď vidíte první arénu, ještě bych mohl zmínit takové důležité věci, jako například, že to jsou týmový, není to jakoby 1v1, že jsem byl v týmu, byl jsem v týmu s Jigsornem a byl jsem v týmu s Lakerem, jejich kanály máte pochopitelně v popisku videa. A aby jsem neměl miliardu komentářů, proč máte špatný enchanty, proč jste nespojil sharpness, trojky a takové různé věci. Bylo to upravený tak, že tam za prvý tam byl maximální sharpness 3, takže jsi nemohl mít prostě sharpness 4, jakmile jsi měl sharpness 4, tak se tě změnil zpátky na 3 a nemohl tam mít protection 4, prostě protection 3 byl taky max. Jinak všechno tam bylo jinak, v podstatě všechno tam jinak bylo, takže Deathstrider tam byl, power tam mohl mít 5, jenom tady ty omezení tam byly, takže to je jedna věc. A další věc, že poťáky jsem dělal klasicky, poťáky se dělali tím stylem, že spotřeboval brewing a normálně se dělat ručně s tím, že teda padaly ty věci na brewing z redstoneu, jako prostě vanilla Minecraftu, teda nepadaly z redstoneu, kde se to získává jinak, ale jako to bylo hodně dávno za UHCček, takže tak, a užijte si video. Už máme všichni kity. Tak, na co jsme zapomněli? Na nic. Ok, healer mám, jsem spokojený. Ale, hledejte hnedka šudivky. Sugarcane, jo. Já ho nevidím! Ještě se zapnu 2 minimapy. Já půjdu k tamtý větší vodě, ho tam hledat. Já půjdu na SVčko, dejme tomu. Já jdu na NS. Tak to je... Ačát, teda v portu? Jo, tak jo. Já si myslím, že tady se před portem nevyplatí enchant. No, ale aby nás někdo nerašnul, to by enchantovat před portem, že jo? Ale tak pochybuji, že by tady byly takový nerdi. No, s nás vyserou. Tak... Border 700, jo. Furt se jich můžem zbavit, jo. Tady je prasato. Prasato nehledám, my hledáme to... šedrky, no. Lakeret portne to potom na tebe, jo. Jo. Mělo by teda. Jo, vypadá to tak. A myslím si, že tady bych teďka border úplně neřešil. Slepice dropuje normálně stringy? Protože my jsme víceméně u středu, že jo. Dobrý, já si myslím, že tam bude upravený právě jenom ten... jaký spawn rate těch jeskyník, že tady není ta stringka. No, to poloví, no asi jo. A sugarcane tady nejsou žádný, nevím, to je jenom o dvě minuty je zrychlený. Nepřijde teda. Nebo 3. Teda zpomalený, nebo ten, že port je o dvě minuty pozdějc. Jo, myslím, že je o 2, no. Myslím si, že mě to vypíná nějaký mod. A on, taky, PvPčka je taky o 2 minuty. Myslím si, že odebrali od sugarcane, aby nebylo zpítka. No, vole, zatím to tak vypadá. Tak mám ty poblíž hráče, to mě to štvete. Mně přijde totiž divný, že... Všechno to jídlo z toho prase, to nevím. No, to bych si mohl zabít prase, že, na jídlo. Tam jedno je. Tak fakt doufám, že budu mít nějaký dobrý kejvky, protože tady to bude hodně o kejvkách. Se právě původně jsem myslel, že to bude, že ten čas bude třeba, nevím, 3x další, že budeme mít jakože fakt hodně času, ale tady to je docela... No, už si ubral půl hápka, super. Tak to je takový problém, nemáme healera. Oho, tě, Gepl! Ale stejně nic nebude, no. Mám 6 stringů, když tak zatím už. Budete mít. Jo, nice. pro všechny, no. Pro všechny národ, ale jestli chceme luk, tak... Jo, tak jsem... já ještě natěž bar slepic, ale... Já tady hlavně se začnem procházet, abych našel ty sugarcane. Nemáte nikdo z ty sugarcane? Ne. Ne, právě.
Tak to je špatný, to je špatný. Já tady ještě trošku se pokusím, vy už jste v dalech někdo? No už asi doma je nic, třeba už tady tam asi najdu. Já jsem tady našel velkou tulky. Tuberkiny asi nemá cenu hledat. Pokud to budem... Bacha tam nespadnu, tak můžem zkusit najít po portu, ale teďka asi se tady nepadnu. Uvidíme, no. Já jsem koně, no, ale už jsem to asi taky kašlal, půjdu na dívky. Píci, odebal z mý uši. Super. Já strašně jsem se zpomalil. Fakt docela dost. Tak já jsem se zpomalil jenom tím, že jsem hledal sugarky. Takže diamondy jsou hodně omezený, jo? No, měli by být prý. Já nevím, já jsem na tom testu nebyl, tak já nevím, jak to je. Sakra, ty hodně hráčů byl blíž. Ale nebylo to tak hrozný. No třeba já zrovna našel. To by já mám... Poslední dobou problém Nightfold je jen tak jako bez normálních pláčečkách, tak uvidíme. Už se musím jít hráčet, jo. Za tady nebudu nějak zbytečně otravovat, to jako... Kdo by nás otravoval, jsme neznám. Jo. Nás nikdo nezná, nikdo nás nebude otravovat, targetovat ani nic takového. Tady hlavně nikdo nedělá, lakre. Tady nikdo nedělá. To je SGčka, takovej server, kde hraju prostě jenom postivý hráči. Ano, přesně tak. Nezávislý, superový. Moje rád. Ještě mám dát XPčka na zlovu. To už mám 23 levelů. Já si budu těžit asi hodně těch ironů. To je na trhne. To bych nechtěl tady to být, jako docela u mě dvakrát kliknutě od nás když dížu. To neměl ping. A chtěl si jde bugnu. V mining timeu se to, v mining timeu se dá ještě připojit. Dobrý, já se slag, že se zabiju. Kouš, já se bojím vypadat do vody, bo. Já tady mám tyho brutální trhnu, jestli mě někdo podkope, ty. Tak to je vlastně banovatelný, jo. To jsem možná u sebe, hele. Mě padla prázdná sklenička. A, dia. Dva, ložisko o dvou diamantech. Tak až trošku moc omezili, ne? Tři. Tak si kopni ještě okolo toho. Já vím, nebylo tam nic, ale i tak. To ale já jsem rádu je docela dost. Rádu. Už jsem 27. No, já mám 15. Levelu, jako. Já mám 26, 28. Já mám asi 5 ložisek emeraldu vedle sebe, tyjo. Teď ti závidím. To je jednakrát jedna láva úplně random, bez žádného okolního lávoložiska. What? To se mi fakt vyplatilo. Další dia! Mě fakt vyplatilo kopat do těchto těch. Jako s diamantama to nejsem zatím úplně nejlíp, ale už mám 35 levelů. Sváhně, kdo má knížky? Má 12 knížek. Mám dvě knížky. Aha, nice. Já ještě lapis. A vidím diamanty, omega. Taky vidím diamanty. A já už mám 27 levelů. Ty vole, ty jsou diamanty, vole do sebe. Jo, wow, další ložisko o dvou diamantech, díky moc, jo. První nedrvarty. Našel jsem dvě ložiska diamantů, každý měl dva diamanty v sobě. A se radši vycraftím ten armor předem. No, já nemám zatím žádný diamanty, ale mám vlastně na full iron už. Já už mám na full iron, na dvě. Hele, vyplatí se instant heal, nebo jabko, jako by si... Jako už vypadly zatím jenom čtyři nedrvarty, já už si pod kybrou vařit. Hele. No, jako budou, no. Tak vole, bez nedrvartu si asi potky neuvaříš, vole. Jabkový heal je kolik celkově? To nevím zkoušet. Jabkový heal je 2 srdíčka. 10, cože? Takže 4 HP, 8 HP celkově, jo? No, jakoby jabko vyhealuje 2 srdíčka. A dá absorption. No teď jo, takže v podstatě 4 srdíčka, to je sakra hodně opět, jo. A 4 srdíčka vyhýluje i ten potion of healing, ale ten vyhýluje normální. Vyhýluje, no ale okamžitě zase, no. No a ještě okamžitě, no. Kolik těch máš healing potion? Jeden. Tak jsem našel první nedrvarty, jo. A já si myslím, že ten healing potion, ten se v PvPčku vyplatí na hodně close situace. Mm-hmm. No to jo, no, když třeba budeš to, tam něco. Já tady vlastně můžu plavat v té lávě, že? No. To jsem tam nějaký nenapadlo. Jo, já tady pokládám, to je vlastně to zneužít kvůli tomu, aby se jakoby bugem hledali diamanty, že jo? Nebo nějaký rudy pod tím, pod lávou. No, to se ráno, to vyšlo, ale tak jak to tam chceš dostat za zemdrou? Položíš si bloky, dáš kvůli sebe obsedám, jak si, jak kdyby a... Ale to byla řešická otázka, ale... To je jedno, já jsem jenom... A teď jsem zrovna tak našel diamanty, lol. Tak děkujeme za porání.
Nahoru. Teď to je, snad to není banovatelný, teď to jsem vybantil za to. Já nevím. Je to vůbec fire resistance. Teď to. No. Teď si dokážu představit, že se obě trapnu, jo. No. Nebo ať mi uděláš to, co jsem od stane. Teď se tady, já se tady úplně zamotám s tím, ale vůbec nevím, co dělám, sakra. Jak mě tenkrát chytil filmek. Na těch uváce ranech, jak jsme hrali 30-30. Ty lave, já nic nevidím. On mě zatopil, no a kilenc. Hovno. No to bys potřeboval pack s kill s tou. A tak já jsem si kopal 50 000 bloků jenom kvůli jednomu diamantu. Našel jsem 3 ložiska diamantů, jo, prosím pěkně. A dobře, já mám takhle fakt kašlu. 3 ložiska diamantů, mám 5 diamantů celkově. Já mám 4. Já, bo to je docela, ale bedrock, no tak. Jako hezký, že ty diamanty třeba nerfily, jo, ale jako nemuseli tolik. Už na 5 minut, jo, to je na nic. Nerf, alebo nic. Ale diamanty další. Jo, takže o 4 se spavnovat nemůžu, protože jsem našel 5. Já jsem přišel o 5, že jsem můžu možná. To bylo klasický to vanila. Začal jsem další diamanty. OK, tak jsem našel 3 ložiska vedle sebe diamanty. Mám rád vanilkovou zmrzku. Já kdybych teďka našel prudu. Tam... No, ale zmrzku jsem si měl. Ty ložiska se přikonávají, ty ložiska o 3 diamantech. A je 4 minut. Obecně jako prudvy nemám rád, ale teďka by se mi šiklo. Já jsem se nemusím kopat furt. Jak lakry, máš na poblíž nějaký hráč, aby jsme tak nějak se neportli za nějaký manima. Ne. Já tady nemám nikoho. Nějaký ne. Koby viděl bych to i na těch kejvkách asi. Tady někdo byl. A on ten border je jako docela hodně velký na 40 hráčů, takže je malá pravděpodobně, že někoho potkal. No já si myslím, že taky tady budem chodit 100 let ještě. Já jsem tady potkal už tak 2-3 hráče vedle sebe, já jsem jako odběhl fakt hodně daleko od vás, takže to byl takový problém, snad bych neměl. Tak bys saš, bys saš. Minus 110 a 150 plus. Mhm. Jak na tam zapkám a já budu mít tak 10 minimálně, včetně kitových. Budu mít včetně kitových. Aha, tak už jako golem. 11. Já to možná ještě potom vybuším trápka, že stačí jenom hodně golemů mít. Mám 5 zlatých a black by mi to dalo. Aha, dia. Já mám 14 dia zatím. Aha, další. Já mám 12. Jest další dia. Diamantů mi přijde, že akorát, že stejný počet jako byl ložisek, ale snížili počet diamantů no, v tom. No, asi tak, no. Já si myslím, že akorát nastavili ty vanila ložiska, že, ne, že se nemůžou spavnout třeba... Ne, vanila ložisko jsou větší, že... Tak lakre, spomeň si na minemoru. Ne. Vanila ložiska, tam můžeš najít ložisko o 8, možná až o 10 diamantech. Živý, to si nemyslím, že můžeš najít 100% nebo 8 minimálně. Jo. Ale... Jako o 8 vím, že můžeš najít, to je takový to 4x2. Mám takový sračkový pocit, že tady někdo je. To je živý. Je, další diamanty. Já tady mám Greyho vyjebanej, běž do píči. To je prostě vštipný tložisko o 2 diamantech, o 3 diamantech, když mám štěstí. Ach jo. Mám tady někdo pilovat, to už je obsidian. No, já jsem našel třeba 3 ložiska, mám 112 diamantů. Ty jsi sice našel milion pomálo, ale aspoň máš. Kolik máš diamantů, že? 12. Jo, 12, jsem slyšel 112, jo. A, mě tady jeden, já tady jeden nechal na zemi. Já mám zatím 19 mám, no zatím, což je zatím asi ok, to je 2 minuty do portu, jo. Jak se na tom server to má? A tady je jakože normální mít full diamant? No mě zbývá helma. Brewing, jo normální brewing, to je. To je jenom 13 server, nebo jak to je s těma potěkama, jaký je dobrý počet potěků a takhle? No vůbec nevím kolik čeho tady, jak to jsou. Ale já si myslím, že když uděláme 2 brewingy, že to uděláme 6 těch fire resistanceů a každý se vezmeme 2. Že tady možná našel spawner. Jak bys to dal, bych se fakt potom trošku vejš, jakože. Jo, já už tady mám u sebe hráče jednoho. Aj. Já bych snad mohl stihnout full diamond, jo. Nějaký 22 diamantů. Já bych byl rád aspoň za half diamond, ale... Já bych byl rád za ty základní věci, jako jsou potky. Ne, ty vole, já jsem myslel, že to je spawner, a víš co to bylo? To byla kráva na povrchu. Fakt jako super, oh, no. O, dvě ložiska diamantů, dobrý. Raz, dva, tři, čtyři, pět. To je. Raz, dva. Když kdo tady robil? Takže jsem 7 diamantů teďka, 19, to je v pohodě číslo. 46. Teď jsem tady kopal okolo, jestli tady nebudou náhodou nějaký další diamanty, našel jsem ještě levely, výborně. 46 levelů. Mám 44. No jak se na to s těma nedrvartu?
Mám 4. Já jich mám hodně. Já mám 16 netherwartů a nějaký hodně další věcí. A brewing standy máš? Snad. Já mám 40 netherwartů. 9 brewing standů, brewing standy jsou v pohodě, hele. 6 brewing standů, ale jako já na podky mám jako, že bych je mohl udělat sám a mohl bych je už vařit teďka v podstatě. No to se neplatí za 50 sekund. Já nevím, jak to trvá. Fakt jo, bych chtěl ty diamant ještě nějaký, abych měl ten full diamond. Jo, iron, máme tady iron dostatek? Já mám, že by potřeba vlastně nějaký... 40 ironů mám. Jo, tak já si trošičku natěžil, pokud jsem se začal najít nějaký ten diamant aspoň. Prosím. Počkej, jak je to tady, oni tady PvP před portem nahoru? Ne. To je tohle hodinu, to ne, to já myslím, že je. Není. To ne, to je blbost. Proč by to dělali? Právě. No děláme jen velký. Hele, nemůžeš zabíjet hráče, to je benebo. Jakoby žádným způsobem nemůžeš zabít před PvPčkem. No asi, není tady i PvP. Jak se to nazývá? Zase mi bylo, že to čep, tady používám X-ray v lávě. Ale tak port je port. Sakra. A je. Sakra, to jsem si neúplně neuvědomil, že už takhle rychle, jo. No to radši nebudu nic craftit, ale to tady nechám. Okay. Počkej, co to, jo to se vyvolá. Jdem na hru asi, co? Určitě, no. Určitě. Takže já se tady udělám. Mám dva diamanty navíc, jestli někdo potřebuje. Já se mám druhý meč. Jo, jakože za chvilku jsme, máme build limit, já jdu tak 5 bloků před build limitem. A krát hodíš mi to? Pojďte sem, když tak už, ideálně, se tady budem sám takhle být. Musíme dát hodně pozor na to minimapu, takže já si zvýším, myslím, abych... že do 90 to stačí. Do 90... 90 vteřin. Je zde PPčko. Tady máš knížky, dám ti tak nějak, abych měl něco nějak pro sebe. 22 diamantů. Dobro. Neudělám si kalhoty asi. Neudělám si kalhoty. Já jsem ty knížky a pak jsem... Kdo to házel? Komu jsem hodil? Nekonečný zdroj, nekonečný zdroj. Jde to sem. Tak, mám 3 diamanty teoreticky navíc. Pokud, protože, naši... nemám, protože nemám kalhoty. Musíme naše plošinu rozšířit, protože jinak se nás nejde detalnější. Tak, co ten, jo, ty tady děláš poťáky, ale hodím, hlasím věc, chci to bude dělat poťáky teda? Já. Okej, okay, tady má, no, teď všechno hodím. Já mám dost na to, hele. Všichni dělal jsem něco špatný. Já mám 40 nedrovárků, se podívej do těch brewing standů. Můžu to rád takhle nahoru, to jde? Aha, jo, tak na tom brewing standu se nedělali, tak. Vy to nejde splitnout, nebo co? Jo, protection 3 vlastně. Tak power charge, jo, však, look musím udělat, každý si vezme jeden look do inventáře, když tak se to, nebo ne, každý, kolik máte stringu? Já nemám ani jeden. Aha, tak já mám 5 stringů, udělal jsem jeden look. Ajajaj. Mám power 4 na knížku, chceme power 4 na knížku za 30 level. Proč ne? Takhle beru. Power 4 na další look, ale to taky tam bych... Taky je power 4. Je z Depstrider 3, budu mít Depstrider 3. Já mám taky Depstrider. Depstrider, ale bez toho, bez protection, takže potřebuji protection 3 na knížku, kdyby někdo měl, nebo protection 2, jakýkoliv protection v podstatě. Vlastně. Sharpness 4, to Infinity? Na 30. level? Jo, to vem. Vem. Okej, okay, no tyjo, ale abych si takhle nepletal všechny levely. Když tak Sharpness 3, jo. Mám další Deathstrider, já se to asi spojím. Sharpness 3, Unbreaking, tyjo, já bych fakt chtěl ten punch. Kdo chtěl Sharpness 1? Já bych chtěl Protection 3 na helmu. No ani do Sharpness 1. Ty kontroluješ ty hráče. Zatím padlo úplně cokoliv jiného než ten Sharpness. No bych Sharpness 3, zase to nechci, ale teď. Protection 3, ale to taky nechci, ok, Protection 3 na armor je dobré. Chcete do ty Devstarter 2, je to tady někam. Můžu snížit, je to ještě ne, ještě ne, ještě ne, prosím tě, ještě ne, ještě na 36 level. Ale drvarci už nepotřebuji, takže já to vyhodím. Kdyby někdo našel Protection 3 na knížku, to byl bych fakt hodně rád, a ještě prosím tě nesnižuji. Já bych už chvilku času, prosím tě. Já už mám 30, hele, takže. Můžu to taky snížit. Ne, ty počkej, ne. Já chci ještě chvilku. Já chci ten, ok, Protection 4, to se vlastně sníží, že jo. Jo, ale tak jako je. Stejně to potřebuji nějaký dobrý. Takže už můžem? Ne, ještě ne, ještě jo. Já chci ten power 4, nechci, jo. Jak už mám dovařený ty poťáky, jo. Uka. A jo. Já. A co zpítky, ty vlastně nemáme. Já tady... zpítky, sugarcane tady asi no ne, teď mě to, to docela jako. Yes, protože... Vole. Dobrý, už můžete snižovat, už můžete snižovat, dobrý, dobrý. Tady prostě ani jeden jsme nenašli. Čo, co to se nějak nesnižilo, no? Pravě, ne, to je moc velký snížení. Proč mi to nesnížil? Ne, odkopejte 4 knížky to. By to bylo na 20. level, 2, 3, 4. To je ideální. 22. level je úplně ideální. Na Protection 3 a takhle. Já tam zase dostanu ten Sharpness, o co? Nasný. Tak ripnu, já mám Sharpness za Fire Aspect, akorát. Unbreaking, tyjo, sakra, Unbreaking nechci.
smrč. Protection na protection 1. Trash na trash na trash. Taky byl protection 3 aspoň. Ale... Mám traně do sharpness 1. Sharpness 3 teď udělám. Dajte si každý dva poťáky z těch ring standů. 1, 2. OK, budu mít asi full protection 3 teda, ale bez kalhot, ty mám. Proč ty jsi craftil tak divný armor, ty jo? Možná. Já jsem měl jenom 19 diamantů. No tak jsme se mohli rozdělit o ty diamanty, aby měl někdo navíc, že jo? Protože prostě kalhoty se nekraftějí. Ty brewing stand, jo. Jednu fire resistance mám, do dvě fire resistance mám. Dvě. OK, díky. Tak to už můžu rovnou vypít, ne? Jednu. No jo. A speedky tam nemáme, jo? Pítky, ne, už nemáme. Tak Rocken tady není, že? Abych vzal ten enchant aspoň na tu šarpnu sedničku. Kovadlinu máme, jo, tady máme kovadlinu, dobrý. Tady všechny jabka a gaply a všechno. Počkej, tady jsem tam ty starý. Já to ještě stejně potřebuji dělat různý věci s tím. Pod náma hráč. Já jdu na něho skočit. Ty vole, on nemá věci skoro. Právě. Gamer Bash, bacha na to, ten. Já takhle tam nechci skákat úplně ještě. Mám tam jít nebo nemám? Má věci, prosím tě. Nice, to měl pěknýho. Já se takhle riskovat. Či třeba měl sharpness 1. Mám sharpness 3 knížku, kdybys chtěl. On měl sharp 3. Mám Depth Strider 2 na knížce mám, jestli chcete. No, taky právě měl, no. Depth Strider 2 na knížce. Chodím. Čas to vyhodil. Kdyby náhodou bychom... Ale pojďme k té vodě, hele, na ty spíky. To má tak nějak nejhorší věci, že by mohl dělat luk, nebo jak to chcete udělat. Jo, ještě vám udělám ty pruty, Nebo máte nějaký string navíc? Ne. Možná jak se nechytil z toho týpka třeba. Já právě. Já nemám stringy vůbec. Tak já můžu udělat dva pruty, takže jeden může mít třeba... potřebuje jeden šíp, když tak ještě. Čili tak já vám hodím ty pruty, já budu mít ten luk. Ale potřebuje jeden šíp. Potřebuje jeden šíp. Máš prut? Jo, ještě jabka bych se asi mohl udělat, jo. Počkej, kam jsem hodil ten protection? Ale, hoďte mi všechny jabka a goldy, ať to rozhodne. Jo, jasně. Na to máš goldy a jabka nemám. Ani gaply, jo, nemáš. Ne. Na tom, na ESku tým hráčů. Jo, tam jsou lidi. Dva jsou, vidím dva. Pojďte na strom, Rychle. Hoď mi ty jabka, ale. Na. Nejdu na nás. Proč jsem tady našel sharpness 3 meč? Někdo mi dal sharpness 3 meč. Já jsem ho zahodil. Jo, už mám sharp 3, díky lakra. Dobrý. Tak co s ním? Jinak šel bych mimo les, prosím. Já nemám rád lesy. Strašně nemám rád. Ne, to nemá nikdo. Tam že ty týpci. Máte ten luk někdo? Je teda šíp jeden, potřebuji stryk. Ne. Fakt potřebuji. Ve vodě je gravel, tak si nakop. Jdete si lopatej, kdyby byl průser, tak... Ok, tady pojď si prosím, Galaka. Jo. Lopatu si udělám. Lopu tak když tak budu při nejhorším boost, nebo budu boost pomalat pořád, že jo? Pavre 4 není úplně asi nejhorší, když nejsou stremfky. Ne no. A když jsou před strojky, to je dobrý. Na piči mi dal někdo. Já bych někoho šel kutně už teď zabít. Třeba jenom. Nějaký, jako by ten healing a obecně věci. Ideálně hlavně já, části armoru, no. To sugar cane, přemýšlím, že bychom mohli najít sugar cane. No, asi nenajdem, protože myslím, že tady vůbec není. Co máš třeba obecně za meč? No, to je vlastně jedno, že? Sharpness 3 a 3 max, jo. Tím prostě počítej, že tohle... Kdybych našel dát nějakou tu ovci ještě pro mě, abych měl já taky ten prut, tak to ní můžete dát. A tam je ovce i týpek. Jo. Nice. Ale tak ještě než do něj koupím, tak bych ho ještě co nejvíc nebustnamoval. Tak jo. On je full iron, hele. Jo, no, tak to asi. No, tak to asi. Tady zabiju a nechám ty věci z ní. Díky. No, tak ještě utíkáme, ještě ten prut není asi tak potřeba, než tak až za chvilku, až tady tohle týpka zabijem. Mám střílet? Já jdu střílet. Ty co jmenuje? No, já on má, on je sám, on nemá tým vůbec. Nemá. A to ne, tady to bych netrefil, nebo trefil, ale byl by to něčem. Já nevím, abych ho moc nechasoval, ale zase. Jo, tak. No tak. Aspoň něco, že? Právě, má možná, nemá rot, kdyby měl rot, tak už se dělá, no. I my jsme na středě, ne, nejsme. Jo, stav se na hru, prosím, stav se na hru. Jakám. Vlastně tady to nebuguje už, kurva. Tak špatný s lukem, tyjo. Protože tam je hodně no, daleko. Potom už tam je velká rozpilka, no. Jako chudák týka, tak samozřejmě, no. Ty nepřiběhne nějaký tým od těch lidí, nebo... No, to jsou, aha! A jo, to je v pohodě. A já jsem tak 30 bloků od 40, takže teď nejsem úplně nejlepší no, pozici. Dal se od vás.
Jsme mrtvej. Nice. Ale Andris mi zabije možná. Zabije. On se staví, co to dělá, to jo. No, nice, až tam ten jde pryč, vesel jde pryč. Sedm, je 7 diamantů, potřebuji protection, jo dobrý, má protection, aby si udělal, nebo chcete nějaký část armoru, který by jsem hodil, ale Laker má málo armoru, jaký máš protectiony? Trojky normálně. Jo, vesel jde jako nedošel moc, no. Jo, jdu si udělat ten. Mám 26 goldů, Laker. Ten prut. Z goldů. Mám 25 a black. Tak je dobrý. Tak mám si udělat diamantový kalhoty, nebo chcete někdo něco? A nemáte protection knížky? Stačí protection knížky, protection dvojky. Máme enchant. Tak... Hoď se prostě enchant třeba. A kovadlinu jsem, jo, kovadlinu nemám dvě, tak sem hodím. A ještě si tupojím, vytvořím teda ty kalhoty. A to tady budu krýt. Mhm, tak já už jsem protection jedna. A enchant tady. Dám se na mobil, co se tady děje. Sharpness 1 na knížce to nechci. Efficiency, jeez. Sharpness 1, to si děláš srandu. Někdo okay, mi dal komentář na naše skákání na bedvo, že málo skaces. Hele, neenchantujete mi prosím někdo knížku na protection 1? Ty máš sharpness 3, ne, nepotřebuji. Mám 3 sharpness 3. Power ne. Mě by zajímalo, kde všel vesel, da. Sharpness ne. To je kusy bariéra. Ne. Jo, proti nám. Na protection. Tak to se snížila, ale hodně rychle. Jo, díky. Tak tam budou velký návaly, já bych právě, aha, jsem v rohu přímo. Pojďme do midu, pojďme do midu. Protection 3 kohoty asi nikdo nechce, co? Ve vesnici by mohly být sugarcane, teoreticky. Teoreticky tam bude border hlavně. A. Olej tak tam jde! A jo, on jde rychle ten border docela. Teď by ten border dával nic takého, tyjo. To by, tak. by to rychleji než shift asi. Ne, nejde, je to stejně zhruba. Asi trošku si postřídím inventář. I kdyby se někomu zasekl všechno, chvále si tak se jim vytačem, to je dobrý vědět. Ono běhá. Já tady vázuju bordel, sorry, ty si tam projdeš tím. Já jsem si toho nevšiml. Tam ale dva, kolik že to bylo týmu, na 6, ne? No, na 6 tak jako jich do noc. No. Ale tak do toho musíš počítat veselu, který je sám. Kolik máte killů? 0. 1. 2. Mám 2 asisty. Já se tam potom trošku vám to vbral, no ale tak. To je úplně jedno, hele. Jo, teď jo. Jo, to je bol tam. Jak se na tom s jabkama, že bychom se zase rozdělili? Hráči, jsou tam všichni. Do prdele, tam. Já mám 25 tablek, ale tady, tak chcete jabka nebo to zvládnete teď? Počkej, tam někdo nemá na hovno věci, ten... Dík. Hype beast nebo rod beast. Ten, jo, ten má půlku ironu, stream do něj lukujem. To si chceš lukem. Já bych se tam moc nepřibližil, já bych spíš... Dobré. Budem trošku odsup si dáváme, no. Se třeba ho do vody, nebo do tý díry. Do modrýho. Jo, mám přesně tohohle. Ale počkej, ten modrý má... Jde mi vyklínu. Ten má hodně málo nápad. Tady ten. Ten Virox má docela málo. Ty jo, nečte ten. Ten u mě, má asi 1,5. Počkej, to zase se nějak neoddalujte ode mě, protože já... Já jdu tady toho zkusit zabít. No, on jde pryč, já není seru. Tam pak jsou zádu další, ale tady to je hodně to. Vrčeš na jsem já. Já nic nedržím. Znám nikdo nejde, takže to je dobrý aspoň. No hele, jsou tam jako. No ale jakože tak blízko zase. Vy, vypršívá Fire Resistance, když tak se na to dejte pozor. Já už jsem si dal novou. Já jsem si dal novou, no. Máte někdo tu speed vůbec? Má dobrý hrci, tady ten. Top nice skill. Ten má málo. Ten Virox taky nemá moc, když se do něho. No má půlku, tak se. Já vede nás nějaký Bohuslav, nebo co to je? No, vlevo je nějaký Vares, no. Má knockback, tak... Ten Vares nás... by teoreticky mohl být... Nějaký... Veselda vedle nás? Veselda, jo? Jo, Veselda. To je váleční zběh. A tam ale chytli jste od něho ty boty a ty, tu helmu? Ne, mám protection 36. Já nemám nic. Mám 21 jablek, jestli chcete nějaký, tak jsem schopný. Bacha, tamhle jsou další, ty vole. Tady je hodně hráčů, ty jo. To je hodně mazec, no. No, hele. Já bych to hrál... Stáme Sniffle, který má strašně malo hápek, toho doděláme, to je v pohodě. 4 hápka, 4 hápka má a budem, a je odříznutej, takže nebo my ho odřízneme v pohodě. A je tam nějaký big, jo? Ale to je co, to ne, tak co, jsou dva, no. Jsou dva. Tam vypadají, ty vypadají stupidně. Hraj z boku. Hej, ne, stahujem. Pojďte dál. Prostře, jak může být prostře. Ne, jdem pryč, oni nás tady všichni chtějí skřípnout a docela dostali hráčů, takže nechci úplně dvakrát se dostat do toho fightu.
Pojďte tady do rohu. Tady trošku dáme kličku. Dáme se na kopečku v Africe. Jo, dobrý. Tamhle je jeden typek, ten... Ale dělá pickaxe, se hodí. Tady jsou dva typci. To jdem dva. Já nevím, jestli jsou spolu nebo ne. Jestli nechci úplně dvakrát fightit, protože nás může dokoliv vyklině povat, jako tady hráčů. Okay, to je možný, okej, to je bobosla. No právě, no právě. Já, tam, jo, tamhle klínu, jo. Tady je, že? Ale, tady. Těch, do těch modrých bych moc nešel, to spíš do těch žlutých. Pojďte do, jo, pojďte do těch žlutých, no. Budu dělat. Hnusná. Dosad hráč? Nějaký, jo, tady. Jde zase s knockbackem. O! Hej, hlava! Hlava prý je, pana. Všelaká tady jsou nějaký věci. A tady je border hlavně. Proč to netrefuju toho, teď na něm mířím dobře. To je dubly. Dubly, nemá. On má fire look. Padni. Jo. Nemůže ven. Má málo, Dobré. To bych ani nečekal, že to bude takhle intense. Počkej, mám power shield look. Dobré. Já mám jeden šíp, myslím, nebo mám tři šípy, no tak to ne. No to už nestíhám, no, já tam proto nedostal. Chytli jste někdo ty helmy, nebo tam je ten, tam je ten modrý tým, který má, ne, oni tam česují tři modrý jednoho hráče, takže ty budou asi problémový. Problémový jedinci, nepřizpůsobí. Ale můžeme se vystavit trošku nahoru. To bych nedělal, já bych šel spíš trošičku blíž na mid a protože tam typ se staví nahoru, tak ho zastřelím. Hej, musíme se držet hodně u sebe. Do nás rušový nějaký? Zase nemám ty boty, hej. Co to je, to je to za hru, tyjo. Ten má málo. Tyjo, nechoď tam takhle jako Magor, tyjo. Pojďte tady k tomu. Jde, já vás nevidím. Kde je týpek, co... Dík se rovně, jde se. Jo, tady jsi, ne, přijel, to nejseš ty. Ten bajík, jo, bacha na něho. Já mám lagy jak prase. Jo, dobrý, určitě. Mám málo, dvě hápka. Nemá fire resistance. Asi někoho zabilo, milá. Ty jsou boty. Musíme se hlavně držet u sebe. Počkej, mám speedku. To seká tady. No jako jo. Já mám tak 40 FPS, ale jakoby žiju. Jo, nice. Nice. Já mu dal to hrozně hitu, vole. Pojď sem. Na to. Na ty legeny perda zase, vole. Ne, to dáme. Už jsme, myslím, v topce, ne? Jo, už jsme v topce. Takže už máme postup, jasně. Nice. To je to má taky velmi málo. 1.5. Pojď sem, kámo, plus. Nice. To chceš ty. Aha, jo, to už máme výhru. To už jsi vyhrál, jasně, jo. Sakra. Neutíkej. Ne, mi to lagbetuje, jo. Já mám 7 asistů. Nice. Je, GG. GG. Paráda. Neschopnost. Kolik má, já mám 4 kill jenom. Já 8. Já mám 3 jenom. Tak to jde. 7 asistů, vole. Tak. GG. Tak to bylo krásný. Nice. Byla parádní hra. A ten poslední fight tam byl takových hráčů, že to... Doufám, že se mě to aspoň natočilo, ty vole. Tak to bylo všechno dobré, doufám, že se to líbilo. Pochopitelně pozdravím zase odděleně. Takže doufám, že se tady to video líbilo. Určitě dejte like a napište, jestli chcete další arénu, kterou... Nebo další kolo, protože ne, proč se vás vůbec na to ptám, abyste to napsali, protože stejně to vydám, ať se děje, co se děje. Ale napište určitě komentáři, to chcete, protože víc komentářů znamená, že to se brzy celý tento video. Takže napište cokoliv do komentářů a tak dejte určitě like, protože like se taky počítají. A tak mi dejte odběr, protože už chci víc odběrů a chci všechno. Díky moc a ahoj.